To máme nastaví nos jdeme na to. To už jsou víc jak čtyři měsíce od poslední vydané epizody. Ouch. Dámy a pánové, vítám vás u nečekaného comebacku. Je to tady návrat novinkového mixu a já se velice, velice omlouvám. Pokud byste ovšem na mém YouTubeku šli do karty komunity, tak tam byste viděli příspěvek a důvody, proč novinkové mixy takovou dobu nevycházely. Takže nebudu tady zbytečně opakovat, místo toho řeknu, že tentokrát bychom se měli vrátit úderněji a snad i pravidelněji než kdykoliv dřív. A když říkám my, tak to myslím opravdu my, protože konečně po takové době jsem se rozhodl na tom nepracovat úplně sám. A ale mám k tomu i svého editora. Takže zdravím Evžu do postprodukce, doufám, že ti to úplně neudělám těžký, že to neposeru a že nebudeš mít moc práce. Ano, po takové době jsem se rozhodl vyzvat svého kamaráda, který se nabídl, že samozřejmě ne za pouhý hezký pohled, ale za nějaký prašulky mi bude tyhle mixy stříhat. A já jsem strašně rád, protože to vždycky ty mixy byly ohromně nároční na tu editaci, právě na ten čas, na tu energii a takhle budu mít daleko více prostoru k tomu, abych tvořil úplně jiná videjka, případně psal jiné scénáře. Jak jste si ovšem všimli, tak to poz zadí není takový to typický mixovský, nemám tu takový ty hezký poličky s tím obsahem, těmi komiksy, figurkami a tak dále. Je to z toho důvodu, že celá ta místnost, kde já jsem doposud natáčel, se trošičku měnila, všeobecně víc k životu se měnila a díky tomu tedy nemám úplně prostor pro novinkový mixy. Tohle všechno by se naštěstí mělo změnit, až půjdeme do kancel s klukama. Hádám, že to bude někdy v dubnu. Tam si samozřejmě vytuním to prostředí, ten setup k tomu, aby mixy zase byly takový bohatší na ten vizuál, ale zatím tedy se musíte spokojit s tímhle. Je to takový provizor ale furt lepší, než kdyby mix nevycházel vůbec žáno. Díky tomu jsem se rozhodl, že novinkový mix od teďka bude pouze na úvod na kameru a stejně tak na závěr na kameře. Zbytek bude pouze můj komentář, moje audio a to taky značí změnu, že mixy od teďka budou skriptovaný. To znamená, že mám scénáře, mám to kompletně napsaný a i když to asi pro někoho nebude košer, protože se jim líbilo, jak jsem to obkecával, jak jsem se trošku zasekával, jak to bylo takový improvizační, tak tentokrát si myslím, že ty mixy by mohly mít ještě větší hodnotu, půjdeme daleko víc k těm informacím a nebudu se v tom úplně minuty a minuty plácat. Dejte mi schválně vědět, jestli vám tenhle skriptovanější mix dává větší smysl, případně jestli byste radši, aby ho tom hodiny a hodiny mluvil a točil se v kruhu. E, díky tomu tedy neuvidíte můj ksich tak často, což si myslím, že je vlastně plus plus pro vás. A jo, to bude asi tak na ten úvod všechno. Já jsem to zase ze sebe všechno vychrdl, tak se omlouvám. No a teď už asi netřeba zdržovat a pojďme na to vlítnout. A prosím vás, poslední věc, jelikož mám toho Evžu jako editora, tak budu moc rád, když se rozhodnete mě podpořit v podobě členství na YouTube, nebo když se rozhodnete jít na Hero Hero, tam mám s tou největší podíl, takže tam mě to udělá největší radost, nebo případně pod každým mixem máte možnost super díky, to je taková ta jednorázová platba, ať už je to 5, 10, 50, 100 korun, to je úplně jedno, tak tím mě fakt extrémně pomůžete, ty super díky v tomhle ohledu jsou takový jednorázový donaty a člověk vidí, že ta rubrika prostě sype a že tu rubriku mají lidi rádi. Tak to jenom, abyste věděli, abyste si ještě víc posichrovali ty mixy, ale. Ale my se skutečně budeme pokoušet každý týden. Tak už konec keců a pojďme pro Boha na to. Možná se změnilo pozadí, ale z druhé strany se nemění struktura a obsah novinkového mixu a jako vždy to tedy vykopávám s novinkami kolem MCU světa a vlastně s komiksy všeobecně. No a zatímco třetí ant v kinech dosti zklamává, což rozeberu na Hero Hero v pravidelných tržebních článcích, tak od Strážců Galaxie se čeká jedna z těch skutečně posledních kvalit starého dobrého Marvelu. Říkám to i proto, neboť sice může první plagát na Marvels působit docela fajn a jejich odklad z léta na podzim umožní neumřít a odvést práci, za kterou se nemusí úplně stydět, ale co si budem, to očekávání už zkrátka není co dřív a spíš se člověk bojí, než že by skákal radostí do vzduchu. Ovšem teď pojďme na ty skutečné novinky. Začněme něčím, co potěší fanoušky připravované týmovky Thunderbolts, ve které se Marvel pokusí o variaci na Suicide Squad. Nebudu nadále polemizovat, zda jde o správné rozhodnutí mít v týmu takřka totožné postavy s totožnými schopnostmi a místo toho se můžeme podivovat na tím, že tahle sebra Supervojáků pod dozorem generála Rose, jehož sestři Harrison Ford, dostane s velkou pravděpodobností za úkol sejmout supermanského Sentryho. Mocnou entitu, kolem které se točila hromada herců a my teď možná konečně víme, kdo se ho chopí. Do téhle údajně přízemnější a drsnější týmovky, <kým> tak jistě, že, byl oficiálně naverbován sympatiák Steven Yeun z Walking Dead či nedávného Nope. No a zkrátka si dávám jedna jedna dohromady a upřímně si myslím, že právě on bude centrim. K jeho castingu se vyjádřilo i Deadline se slovy, že herec má být stěžení postavou nejen tohoto filmu, ale i budoucího MCU. Čili žádná jednohubka na jedno použití a postava, která by se měla pravidelně vracet. Premiéra je v létě 2024 a točí to rutinér Jack Schrader, který za sebou má papírová města či robota s Frankem. Což moc velkou naději nevyvolává. Kde by naopak mohla být spousta fanoušků nadšených, tak to prozatím u nepotvrzené spekulace týkající se Toma Hollanda a jeho angažma do MCU světa. Což upřímně, Spider-Man je jedna z těch nejmilovanějších postav a po úspěchu No Way Home je naprosto logické, že by Kevin Feige potřeboval velkého diváckého tahouna do blížících Avengers. Takže zprávy o tom, že právě Hollandův Spider-Man má sehrát klíčovou roli v Kang dynasty, jen málo koho překvapí. S touhle informací přišel jako první líker My Time to Shine, který se v minulosti postaral o první odhalení střípků z Way Home. Čili jeho kredibilita je relativně vysoká a k této zprávě přidal, že režisér Kang Dynasty a taky prvního shang Destin Daniel Creighton, je velkým fanouškem spider postavy a v jeho obří týmovce má být skutečně lídrem a hlavním hrdinou. A i když to na papíře dává dokonalý smysl, asi se spousta z vás bude divit, proč by Spider-Man měl opět hrát roli v nějakém giga eventu, obzvlášť po konci No Way Home. Je ovšem nutné mít stále na paměti, že i když všichni na světě zapomněli na Pítra Parkera, na jeho hrdinské alter ego nikoliv a Spider-Man může nadále ve světě figurovat. Už dříve se k nám donesly informace, že Holland podepsal smlouvu na šest projektů, kdy tři z nich budou zajisté vlastní solovky. Dělal jsem na to v minulosti video a dokonce typoval jeho účast, takže koho to minulo, určitě si to doplňte. Regulární Spider-Man 4 by měl dorazit ještě před Kang Dynasty, a spekuluje se, že letos v létě dojde ze strany Sonic oznámení data premiéry, které by mohlo využít vánočního slotu v roce 2024. Avšak to teď pochopitelně střílím hodně od boku a nevycházím z žádných oficiálních zpráv. Kolem Holanda je všeobecně velmi živo, protože v nejnovější epizodě podcastu Hot Mike od novináře Jeffa Schneidera zaznělo, že by se Holland měl objevit i v letošním Spider-Verse. A pozor, ne animovaně, ale v hrané podobě, což vzhledem k několika vesmírům a hrátkám opět dává dokonalý smysl a vlastně to beru jako pravděpodobnou variantu. Tak či tak mi dejte do komentářů vědět, co si o té účasti Hollanda v Kang Dynasty myslíte a zda je podle vás o dobrý nápad. No a abych nezapomněl, tak scenárista Kang Dynasty Jeff Loveness nedávno potvrdil, že píše i Namora, čímž oficiálně potvrdil, že jeden z prvních mutantů MCU světa se po vakantě Forever Vrátí právě i v nejnovější Avengers týmovce. Závěrem u MCU zpráv dodám, že líker KC Wash na Twitteru dropnul informaci, že Marvel do svého interního kalendáře projektů, což značí posun k preprodukci a tedy prvotním přípravám, připsal dvojku Shangchiho, dvojku Eternals a dokonce i trojku doktora Strange. Druhý shang chi byl Kevinem Feigem několikrát zmiňován, navíc v době covidu vydělal, a to bez Číny, více peněz jak mnohem známější Black Widow a jeho hodnocení bylo velmi kladné oproti jiným novějším Marvelovkám. Takže tady nejde o žádný šok nebo překvapení. U dalšího Strange je možná překvapivá ta rychlost, s jakou se na něm pracuje, než samotná existence. Druhý díl sice nenaplnil miliardové prognózy, ale pořád byl z celé fáze 4 tím nejúspěšnějším projektem, takže tady jde spíš o fakt, že chtějí očividně další doktorovou soulovku co nejdříve dokud je Benedict Cumberbatch ve formě a stále se lidi zajímají o podivné multivesmíry No a druhé, Eternals asi taky nejsou takovým šokem, neboť v minulosti jejich přípravy vyzradili jak někteří herci, tak jejich důležitost zmiňoval i Kevin Feige v mnoha rozhovorech. Osobně mám Eternals velmi rád, patří k tomu nejlepšímu, co čtvrtá fáze představila a těší mě, že i skrz zklamavší tržby a všeobecné přijetí s nimi Marvel počítá a zkusí si napravit reputaci. Tak s vámi mi napište, který sequel udělal největší radost vám. No a asi k mému menšímu nepochopení, tu bude i hodně lidí vyhlížet třetího ve Venoma, kterého má natočit Kelly Marcel, jenž produkovala a psala scénář prvním dvou dílům. Mm, takže kvalitka bude bez změny. Ale negativa stranou. Představitel titulní role se na Instagramu podělil o novinku, že se rozjela preprodukce a třetí Venom tak dost možná stihne premiéru během příštího léta. K téhle zprávě i Tom Hardy připojil video z prvního dílu, kde testovali interakci s Venomem a musím říct, že celá asi ta minutová sekvence je extrémně zábavná. Vlastně mnohem zábavná než co mi ten první díl představil a ukazuje se, že Hardy má skutečně talent a jeho herecký rozsah je obdivuhodný. Zatím tedy nemáme žádné blížší informace, ale letos se ty novinky kolem třetího Venoma určitě začnou kupit, žádné strachy. Teď už ale skočme do vod konkurence. Druhý Aquaman měl začátkem letošního roku další testovací projekci a podle všeho se Jamesi Vanovi nepodařilo namixovat podobně vysokorozpočtový komiksový koktejl jako naposled. Pokud věříme líknutým ohlasům, tak sequel příliš nedrží pohromadě, obsahuje dost nevtipných momentů a nečekaně nefunguje v rámci vyobrazených postav a motivů. Z druhé strany je také potřeba zmínit, že podobné ohlasy měla ve své době i jednička a jak to nakonec v kinech dopadlo, že ano skrz naskrz pozitivní přijetí, víc jak miliarda na kontě a úspěch, který várneři pravděpodobně vůbec nečekali. Doufejme tedy, že testovací projekce nejsou v tomhle případě směrodatné. Připomínám, že testovačky 4. Tora či třetího Entmena mluvili o nejlepších dílech série a že Aquaman v prosinci opět přijde se zábavným vodním dobedružstvím, které pořádně využije Bromans, Artura s Ocean Masterem a kupu památných akčních cen. Všichni víme, že by se Momoa rád v budoucnu chopil loba, ale asi nebudu v menšině, když povím, že bych předtím chtěl dostat celou Aquamanovu trilogii. No a když jsem nakousl to DC, tak neúplně pozitivní zprávy míří i směrem k druhému Šezemovi, který dorazí v půlce března do kin a očividně neudělá v pokladnách kin velký halo. První predikce typují americký otvírák mezi 35 až 55 miliony, co se sice nemusí jevit úplně málo, ale když si uvědomíme, že jednička otevřela za 53, a přitom neměla rozpočet 120 milionů, jako v případě pokračování, tak to asi bude mírné zklamání. Mimochodem, kdo by chtěl o tržbách vědět víc, opět připomínám, že existuje mé Hirohiro, kde do vás sypu informační článečky. Nicméně zpět k téhle novince. Zachary Levi nedávno sdělil, že úspěch Šezema v kinech lépe naznačí jeho budoucnost a zapojení do DCU, takže tady nám dětský hrdina bude pravděpodobně bojovat o samotnou existenci. Hranice 300 milionů celosvět by měla stačit na pokrytí nákladu, tak držme palce, ať do toho Wardneři společně s DCčkem v nadcházejících dnech pořádně šlápnou a tu ospalejší reklamní kampaň vyhajpí úplně všem, kdo jsou zatím na pochybách kde naopak pochyby neexistují a typoval by to před pár měsící skrz různé kontroverze jen málo kdo, tak to u filmového Fleše, který slaví po prvním traileru obrovský úspěch a David Zaslav, šéf Warner Bros. Discovery, se nebál opět akcionářům připomenout, že rychlíkovou soulovku nedávno viděl a je to jeden z těch nejlepších filmů, které má studio na kontě. Tahle víra v úspěšnou a milovanou komiksovku se propsala do rozhodnutí, že Flashe uvidí diváci Cinemakonu již v dubnu, dva měsíce před premiérou, což je skutku extrémní volba a kráčí tak ve stopách lonského Topgana Mavericka, který si taktéž před premiérou budoval šuškandu o letní jízdě roku a vysokých kvalitách. Dokáže Flash zaznamenat podobný úspěch? Jinou zatím jsou vyhlídky velmi pozitivní. Jako bonus přikládám potom první storyboard od režiséra Andyho Muschietio, jen. Ukazuje náčrt akční scény s Batmanem, kterou jsme mohli postřehnout i v nejnovějším traileru. Už příští týden se vrací Mandalorian s Groguem, což bude pro ty, jenž nesledovali Boba Fetta, značně matoucí. A výma reklamní kampaně, která přihazuje logicky pod kotlem jednu z těch důležitějších Disney Plus premiér, se jeden z hlavních tvůrců, John Favreau, podělil během nejnovějšího rozhovoru o informace, že tím jejich úspěšný seriál ani zdaleka nekončí a už v tuto chvíli mají napsaný scénář pro řadu čtvrtou. U ní již delší dobu víme, že by měla daleko více zabrousit do takzvaného Mandovers. Jehož součástí bude i snad letos uvedená Asoka a v roce 2024 i novinka Skeleton Crew, jenže přirovnávána ke Stranger Things v kabátku Star Wars. Fevrou jako režisér prvních dvou Iron Manů pochopitelně nebral zkušenosti s budováním Marvel světa a podobný přístup tak aplikuje ve spolupráci s Davem Filionem i u Hvězdných válek. Závěrem také web Making Star Wars odhalil, že se pracuje na kostýmu Boba Feta a jeho kokpitu nové lodě, což nám potvrzuje, že se tento oblíbený lovec odměn vrací. Jen zatím nemůžeme s jistotou říct, zda šlo o materiály ke třetí řadě a nebo té nadcházející čtvrté. Tak či tak Boba neřekl své poslední slovo a brzy se s ním očividně setkáme. Jedna z těch větších zpráv se stala koncem týdne, kdy David Zaslav, šéf Warner Bros. Discovery, mluvil s akcionáři o minulém kvartálu, sdílel výsledky HBO Max brandu celé Warner divize a zároveň lákal na budoucí projekty a akvizice. Jedna z těch největších bomb se však týkala odkoupení práv na pána prstenů a hobita od švédského Embraceru, kdy várneři ve spolupráci s Newline Cinema mohou odteď točit další filmy za středozemě. Čili máme úplně stejnou situaci jako před 23 lety. Ošemetné ovšem je, že tyhle nově získané práva se skutečně týkají jen zmíněných děl a ne ku příkladu nedokončených příběhů nebo Silmarillionu. Čili z tohoto hlediska mohou čerpat jen z postav a událostí, které známe z pouhých čtyř knih. V době, kdy Amazon odkoupil za půl miliardy práva na možnost vytvářet seriály ze středozemě, byl ve hře i Netflix nebo právě Warneri. A už tehdy se k nám dostaly informace, že jejich cílem bylo buď zremakovat známý příběh, a nebo jej obohatit o prequely ku příkladu s Gandalfem, Galadriel, Bilbem či Aragornem. Touhle optikou tedy můžeme počítat s tím, že v budoucnu budou várneři chtít podojit oblíbené postavy a kromě minulosti se zkusit podívat i do budoucnosti po porážce Saurona a jít si svou vlastní cestou. Pro Tolkienovce jde zřejmě o noční můru, což naprosto chápu. Přeci jen i Peter Jackson nedokázal zopakovat úspěch pána prstenů se svými hobity, avšak právě zmíněný Peter Jackson je ve spojení s Várnery a podle všeho je připraven se svou společností dohlížet a vypomoc s novým směrem středu. Do země. Zatím však nemáme nic, čeho bychom se mohli chytnout a první emoce osobně projevím až v momentě, kdy se dozvím, co bude úvodní vlaštovkou nového směru. Těch vykřičníků a ale však určitě budeme mít všichni přehršel. Zkuste se však na chvilku zamyslet a napsat mi do komentáře, o jakou postavu a její zfilmovaný příběh, pokud by se muselo vybrat, byste vy osobně měli zájem. Už je to zase tady. Oblíbený komiksový pekelník Hellboy zkusí svou třetí filmovou šanci a já se dopředu obávám, že nejde o zrovinka nadějný projekt. Jistě adaptace Crookedmana, v češtině vydaného jako Paskřivce, nám nabídne dosti odlišnou zápletku a prostředí než v posledních pokusech. Titulní Derson se tu vrací do roku 1950, kde v Apalačském pohoří vyšetřuje čarodějnický sněm, vedený zmíněným paskřivcem, který se vrátil z pekla, aby se pomstil místním vesničanům za jeho pověst. Ješení. Povídka je sama o sobě typicky helbojovsky nabitá, plná památných momentů a rozpoznatelné atmosféry. Problémem ovšem je, že nový film vzniká extrémně rychle. Natáčení má odstartovat již za měsíc, a to pěkně prosím v Bulharsku, což automaticky znamená velmi levnou produkci, mini rozpočet a některá velikářské plány. Když si do toho hodíte jméno režiséra Briana Taylora, který sice natočil fajn Zastava nepřežiješ, podobně fajn seriál Happy, avšak taky nudného gamera a fail v podobě druhého Ghost Ridera, No naděje tady bohužel pomalu, ale jistě uhasíná. Jediným světlým bodem je angažování Michaela Minoli, autora komiksového helboje, který se má podílet na scénáři a celý projekt produkovat. Což je věc, která jistě potěší. Ale neubráním se myšlence, že helboje měl odkoupit třeba takový Amazon a dát mu erkový seriál v podobě The Boys. Panečku, to by byla jízda. Obsazení zatím pochopitelně neznáme, ale věřte, že do pádnu dnů jméno nového pekelníka zjistíme. U adaptací ještě chvilku zůstaneme, protože po fenomenálním úspěchu stop motion Pinokia od Guillerma del Tora se šikovný režisér domluvil s Netflixem na dalším animáku a tentokrát půjde o projekt The Buried Giant. Jde o fantasy novelu od nobelovkou oceňovaného spisovatele Kazuji Ishiguri, ve které sledujeme starší britský pár Axla a Beatrice, jenž žijí ve fiktivní Británii inspirované artušovskými legendami a kde si lidé jen stěží dokáží uchovat dlouhodobé vzpomínky. Del Toro dodává, že se chopí jak scénáře, tak režie a opět bude spolupracovat s týmem, se kterým pracoval na Pinokiovi, který kromě Zlatého globu nedávno vyhrál i ocenění BAFTA za nejlepší animovaný počin. Režisér v minulosti již několikrát prozradil svou touhu o uznání animace, převážně stop motion animace, jako regulérního filmového umění. A jak se zdá, tak to myslel vážně a nějakou dobu u podobně laděných projektů zůstane. Já osobně jsem po Pinokiovi extrémně rád, tak schválně dejte vědět, jak jste na tom vy. Ještě těch adaptací nemáte dost? No dobře, možná si někteří z vás pamatujete, že jsem ve starším mixu mluvil o komiksové sérii Something is Killing the Children, kterou do seriálové podoby chtěl zadaptovat Netflix. Myslelo se, že u hororově laděného projektu bude společnost Mikea Flanagena, ale ze spolupráce nakonec sešlo, aniž bychom znali nějaké podrobnosti. A tento týden jsme se dozvěděli, že se adaptace nakonec schopí tvůrčí duo Baranbo Odar a Jantia Fries, kteří nám udělali radost s peckou Dark a nedávno mysteriózním 1899, které však bohužel bylo po neuspokojivých výsledcích zrušeno po první sérii. Jejich třetí projekt se točí kolem hrdiny Jamese, který přežívá v městečku, ve kterém kdo stále útočí a zabíjí děti a mladistvé, zatímco dospělí o tom nechtějí nic slyšet a žádným těmhle teoriím nevěří. Vše se pro Jamese změní v okamžiku, kdy potká dívku Eriku, která se živí zabíjením monster. Jak si asi sami umíte představit, tahle tajuplná a nadpřirozená zápletka tvůrcům místě perfektně sedne a osobně se velmi těším, co s relativně novým komiksem dokážou udělat. Odskočíme si rychle do komediálních vod a k oblíbencovi Ryanu Reynoldsovi, který si v režisérovi Seanu Levim našel zřejmě parťáka na celý život. Společně už letos začnou natáčet třetího Deadpoola a před pár měsíci nám nadělili rodinné sci-fi projekt Adam a taky muzikálovou variaci na Vánoční koledu v podobě Spirited, kde Levi sice netočil, ale byl producentem. Nyní se tahle dvojka podle Hollywood Reporteru domluvila na dalším projektu a i tentokrát půjde o zpívání. Film Boyband bude zcela nečekaně o boybandu, který dříve měl našlápnuto k zářné kariéře, ale něco se pokazilo a jeden ze členů se po letech bude chtít pokusit celou Dát znovu dohromady. Asi není některák odvážné typovat, že hlavním aktérem bude právě Reynolds, ale kdo ví, třeba překvapí a ústřední roli nakonec získá někdo jiný. Tak či tak film připravuje studio Paramount a osobně si myslím, že by mohlo jít o velmi fajn jednohubku, která snad využije pořádných gigů a nesklouzne do průměru. S natáčením se logicky počítá až po trojce Deadpoola, takže premiéra je zatím poměrně daleko. Závěrečný segment patří seriálovým bleskovkám, tak pozorně poslouchejte, popadněte notýsky, páč to bude skutečně fičák. Druhá série House of Dragon rozjede produkci za cca 5 měsíců a s premiérou HBO Max počítá nejdříve na léto, případně podzim roku 2024. V létě, přesněji v květnu, má padnout i první klapka závěrečné páté série Stranger Things a tam můžeme s premiérou taktéž počítat nejdříve na podzim 2024 skrz extrémně náročnou postprodukci. To třetí euforie se má natáčet až letos na podzim a proto by nebylo překvapující, kdyby se premiéra stihla až na přelomu roku 2024 a 2025, podobně jak tomu bylo u minulé řady. Smutná zpráva pro fanoušky Sex Education, aka Sexuální výchovy. Oblíbený seriál od Netflixu se sice letos vrátí ze čtvrtou řadou, premiéru zatím neznáme, ale už teď víme, že v ní naposledy uvidíme minimálně dvě hlavní postavy. Nkuty Gatva, hrající Erika, má práci jako doktor Wu, takže tam s tím asi fanoušci relativně počítali. Mnohé však jistovistě zasáhne odchod Maeve, tedy herečky Emmy McKay, která v rozhovoru nedávno prozradila, že se v případě páté řady již nevrátí a z Maeve se pomyslně rozloučila v řadě čtvrté. Pro fanoušky Otise a Ruby asi dobrá zpráva, otázkou však bude, zda seriál má do budoucna ještě co nabídnout. To pochopitelně rozhodne až sledovanost a přijetí letošní čtvrté řady. Dále tu máme pozitivnější zprávu z Amazonu, kde Alan Richson pomocí vtipného oznamovacího videa potvrdil, že druhá série Richera je dotočena a připravena k postprodukci, což by teoreticky mohlo znamenat premiéru ještě letos na podzim, alespoň doufejme. No a závěrem dva bombonky. Už je to výzak dva roky, co se oznámil reboot seriálového Trublát, Pravé krve. A HBO se nakonec rozhodlo projekt nerealizovat, neboť tvůrci nepřišli s kreativním nápadem, který by restart příběhu jakkoliv obhájil. Projekt tak zůstal pouze u nápadu a pravděpodobně i na nějakou dobu u ledu. U ledu jsou prozatím i plány Jamese Camerona s jeho avatarem na seriálovém poli. Avšak v rozhovorech jasně zdůraznil, že na tohle rozšíření je prozatím velmi brzy a za nějaký. 5-6 let, pokud bude moci, tak o téhle televizní Pandoře popřemýšlí. Tam hraje roli pochopitelně finanční stránka věci a prostý fakt, že Avatar je extrémně náročná produkce. A James Cameron si není v tuhle chvíli jistý, jestli by seriálový prostor mohl modráskům z Pandory dát potřebnou péči. Kdo ví, třeba se za pár let situace skutečně změní. Co se ovšem už rozhodně nezmění, tak to skutečnost, že jsme dorazili na konec tohoto novinkového mixu, tohoto velkého návratu. Tak já vám moc děkuji, pokud jste dokoukali až do tohoto bodu, do téhle části. Jste skvělou, jste úžasní a já jsem osobně extrémně rád, že se mi konečně podařilo ten mix navrátit. Budu pochopitelně extra, extra rád, když mi dáte nějaký komentář, když mi hodíte nějaký like, když mi hodíte odběr, sdílení, případně jak už jsem tady řekl na začátku, když se rozhodnete finančně podpořit Hero Hero členství, anebo taky pochopitelně nějaký ty super díky, ty jednorázový já si moc vážím každého z vás, kdo Mix podporujete vlastně po dobu těch čtyř let, či cca tak nějak, od doby, co to vychází, od první epizody, jste fakt skvělou, jste úžasní, letos budeme slavit velké výročí, pětileté a já si myslím, že to opravdu vykopneme do úplně nové sféry a na novou úroveň a to hlavně díky vám. Takže díky, mějte se krásně a my se uvidíme nebo uslyšíme zase někdy příště. Čus!